Hošťálkovicích vzniklo nové hřiště pro posílení celého těla. My jsme právě zrealizovali workoutové hřiště u nás v rámci sportovního areálu. Pro uživatele těchto prostor je vše nejen trénink, ale i zábava. My tady předvádíme exhibici, přesněji street workoutu. Naše firma, která staví tyto hřiště, tak sídlí v Ostravě Radvanicích. Možnosti, které areál nabízí, přišli představit realizátoři projektu. Po celé České republice byla již vybudována více než stovka takovýchto areálů. Máme přes 140 realizací a existujeme na světě od roku 2014. Jsem rád, že Hošťálkovice se přizpůsobují novým modním trendům, kdy je zájem o netradiční sporty, jakým workout je, nebo dneska u nás docela oblíbený parkour. Exhibice byla velmi zajímavá. Vše doladila také hudba v podkresu. Velkou výhodou je venkovní prostor, kdy člověk při cvičení může trávit čas na čerstvém vzduchu. Tak můžete na tom cvičit celé své tělo, od nohou, od lítek po bicepsy, tricepsy a prso. Je to vlastně cvičení s vlastní váhou těla. Chceme docílit toho, že lidi nemusí cvičit v posilovnách, ale můžou cvičit venku v tomto krásném počasí. Cvičitelé, workoutisté a parkouristé si přijdou i v Hošťálkovicích na své. Na financování se kompletně podílela samotná obec. Ta investiční záležitost nás přišla zhruba na 800 tisíc a byla hrazena celou částkou z našeho městského rozpočtu. Hřiště oslovilo zvláště nejmladší občany, ale vítání jsou zde zástupci všech generací. Workoutové hřiště je založeno na posilování s vlastním tělem, kdy člověk zdokonaluje svoje tělesné zdatnosti, a budou to využívat hlavně naše děti, naši mladistvé, takže škola a samozřejmě i z okolních obcí a přilehlých městských obvodů. Z Hošťálkovic Markéta Plačková.